den. Kupujte spreje na vlasy od L'Oréal Paris. Tohleto je sprej na poničku. A tohleto je sprej na rovnání vlasů s žehličkou. Děkuji. Takže zakupujte levně oba. Koupíte jeden, dostanete k němu s 50% slevou i ten druhý. Jeden stojí 1500 plus 500, teda plus 750 plus 750 a máte oba dohromady za 2000 a nějaké drobné. Děkuji.